Tak to vidíte a já doufám, že to znáte i sami od sebe, že když něco děláte a něco studujete, děláte to delší dobu, tak vlastně trávíte dost času v určitých myšlenkových sférách, což vás tak nějak deformuje. Takovým tom pozitivním smyslu slova. A já jsem se ve své disertační práci zabýval tepelným vyzařováním, infračerveným vyzařováním a tak bych vám chtěl vysvětlit něco o tom, co to je, jak nás ovlivňuje, ale hlavně bych vám chtěl povědět o takovém vtipném fyzikálním triku, který můžeme využít pro dobro lidstva. Co je tedy tepelné záření? To je vlastně jiná forma světla. Když si představíte, že kovář vytáhne podkovu z výhně, tak nejdřív se nám bude jevit žlutě, pak jak trošku schladne, tak červeně, ještě o chvíli později bude temně rudá a pak nám ten jas zmizí za hladinou toho, kam můžeme vidět, do infračervené oblasti. Ale když k té podkově stáhnete ruku, tak pořád ucítíte intenzivně ten žár, kterým sála. To, jak ty předměty vyzařují, jak sálají, popisuje Planckův vyzařovací zákon a je to taková pěkně klenutá křivka, která vyjadřuje závislost intenzity na vlnové délce pro různé teploty. Věc se má tak, slunce má povrchovou teplotu 5500 stupňů Celsia a tak nejvíc vyzařuje na půl mikrometru vlnové délky. A proto jsme si vyvinuli zrak. V téhle oblasti bylo tam prostě spousta toho záření. A vidíme od 0,4 do 0,8 mikrometru. Ale to, co slunce vyzařuje, tak vidíme jenom z poloviny jako světlo. A polovina je v infračervené oblasti, v tom tepelném záření. A ta podkova zvýhně vytažená, ta vyzařuje zhruba jenom desetinu v tom viditelném spektru a maximum má na 2 mikrometrech vlnové délky. A tam, kde jsme my lidé, s teplotou 35 stupňů Celsia, 37 v jádru těla, tak nejvíc záříme na 10 mikrometrech vlnové délky. Ano, lidé září. Vlastně září všechno. A tenhle jev toho tepelného vyzařování je docela podstatný, protože neustále si vyměňujeme se vším energii, fotony a na vlnových délkách zhruba tak od 5 do 30 mikrometrů. Tam někde to má smysl. A my si můžeme udělat takový malý experiment. Dejte takhle z ruku na chvíli. Tak. A teď se kalibrujeme pro druhý krok. A je čas na druhý krok. Dejte tu ruku asi 2 cm od své tváře. A teď můžete doslova na vlastní kůži cítit ten efekt tepelného vyzařování o intenzitě 50 až 100 W na metr čtvereční, což ale na ploše té dlaně udělá jenom 1 až 2 W. A to proto, že ta tvář a dlaň na sebe sálají s vyšší intenzitou, než dělají okolní povrchy, které jsou o 5 až 15 stupňů chladnější. My tím, jak jsme teplokrevní, tak v zásadě jsme většinou v prostředí, které jsou chladnější, což je do značné míry dobré, ale někdy to může být nepříjemné. Pokud nemáte rádi chlad, tak by se vám mohl líbit tenhle vtipný fyzikální trik. Co kdyby jsme dokázali vytvořit povrch, který by odrážel to teplo, které my vyzařujeme do prostoru, a je to zhruba tak 50 W, a kdyby ho dokázal odrazit a vrátit zpět k nám, tak bychom trošku pozměnili tu energetickou bilanci a bylo by to, jako kdyby ty povrchy měly vlastně vyšší teplotu, než skutečně mají. No a tím jsem se právě zabýval o své disertační práci a říkal jsem si, jak bych to mohl udělat. Jeden takový velmi jednoduchý způsob je použít stejný trik, který se používá u bezpečnostních odrazek, třeba u kola. Když začnete s obyčejným zrcadlem, tak to zrcadlo, v těm se uvidíte jenom, když budete stát přímo k němu. Protože paprsek, který bude dopadat takhle z boku, tak se bude odrážet někam jinam. Nicméně, když dáte 3 zrcadla kolmo na sebe, tak dostanete něco, čemu se říká koutový odražeč. Specifickou vlastností tady toho povrchu je, že umí odrážet z různých úhlů a zpátky k tomu zdroji. Tomu se říká retroreflexe. Funguje to zhruba tak, že v tomhle obecném nebo v tom speciálním případě, když máme 2 odrazy, tak se odrazíme sem, odrazí se to sem a odrazí se to zpátky sem. A v obecném případě dojde k těm odrazům od 3 povrchů.
A teďkonc jedna z takových zajímavých vlastností je, že třeba vy vidíte sebe a stejně vidíte vy sebe. To je právě to, že ono to je schopný odrážet ve velkém rozpětí úhlu. A kdybyste to chtěli převést do nějaké použitelnější formy, tak můžete vytvořit něco jako tohle. Kdy vlastně použijete sérii tady těch koutových odražičů a vytvoříte plochou vrstvu. Ale tohle byste možná ještě úplně nechtěli mít na zdi, protože to má některé estetické a funkční nedostatky. Co s tím můžeme udělat? Já jsem na to šel tak, že jsem vzal polyetylen, popřípadě polypropylen, což jsou plasty, které jsou výborně transparentní pro infračervené záření. Je to materiál, který se používá na igelitové sáčky, igelitky, ale třeba i na neprůstřelné vesty. A ten materiál, podle toho, jak ho upravíte, tak může být i pevnější než běžná ocel. A pak je tam ještě jeden takový trik. Tím, že viditelné spektrum je řádově menší, než je to tepelné záření, které nás zajímá, tak můžeme použít takový pěkný trik. A když tam dáte dutinky nebo pory do toho materiálu, které budou mít rozměr kolem 1 mikrometru, o kousek méně, tak pro to viditelné spektrum vy vytvoříte bílý, difuzní, neprůhledný povrch, ale pro to infračervené záření vlastně vytvoříte materiál, který je ještě více transparentní. Trik je v tom, že když namícháte ten plast se vzduchem, tak získáte takový kompozit, který se pro to tepelné záření může chovat podobně jako antireflexní film na brýlích. Tudíž zvýšíte tu transmitanci. A pak se můžete dostat k materiálu k něčemu, co bude vypadat například takhle. To by mohla být dlaždička. V jiném případě by se to dalo ještě zmenšit a mohla by to být třeba tapeta, kterou byste měli na zdi. A kdybyste přišli do takové místnosti, tak byste tam nepocitovali, že by sálal chlad za stěn, když by byla nevytopená. Proč? Protože vy tam přijdete a svítíte si sami na sebe svým vlastním teplem. Navíc každý sám za sebe, což může být jako dobrý, nebo jako, že by si to, jestli to skrblili, přijde na to. Ale když budete mít vedle sebe kafe a zmrzlinu, tak kafe se vám bude pomaleji ochlazovat a zmrzlina vám bude pomaleji tát. A jak velký může být tenhle přínos? Zdá se, že by se dalo vytápět o 1-2 stupně méně, což by znamenalo úsporu 6-12%, ale vy byste měli stejný pocit tepelného komfortu. Nebo jinak, je to asi jako kdybyste si vzali na triko košily. Zhruba takový přínos by to mohlo mít. Ale můžete si to zkusit i sami. Doma. Dejte ruku do pračky. Fakt? Normálně dejte ruku do pračky a když bude zapnutá, tak ji tam nedáte zjevně, že jo? A když je prostě půl dne vypnutá, tak je vytemperovaná na to okolní prostředí. Ale když ji tam dáte, tak si můžete všimnout, že je tam jakoby teplej. Proč? Trik je v tom, že dost možná se trefíte blízko osy, ohniska toho bubnu a to tepelné záření, které vydává vaše ruka, která má 30 stupňů, ten buben 20, tak on vám tak třetinu, polovinu může odrazit zpátky, což je právě ten vjem, který můžete pocítit. Ale protože s takovým povrchem nepotřebujete mít sférickou místnost, která bude kovová a bude mít jenom jedno ohnisko uprostřed, tak jsem to nazval omnifokální pasivní infrazářič. Takže, lidé září. Opravdu. Tepelné vyzařování nás pořád obklopuje a je docela zajímavou součástí toho, jak vlastně prožíváme tady ten svět, ale nejsme si toho možná ani vědomi. Dál můžeme se dostat k tepelné izolaci, která funguje tak trošku jinak, než na co jsme zvyklí. A za poslední, dejte ruku do pračky.